Itálie má novou vládu. V jejím čele poprvé usedla žena. Italskou premiérkou se o víkendu stala Giorgia Meloni z krajně pravicové strany Bratři Itálie. Co čeká Itálii a Evropskou unii? A měla by česká vláda s tou italskou spolupracovat a koordinovat svou politiku, jak řekl premiér Petr Fiala? Hosty DVTV jsou poslankyně za ODS, členka zahraničního výboru Eva de Croix. Dobrý večer. Dobrý večer. A místopředseda Evropského parlamentu za Českou pirátskou stranu Marcel Kolaja. Dobrý večer i vám. Dobrý večer. Pane europoslanče, vy jste na Twitter dnes napsal, cituji, v žádném případě není v pořádku koordinace české a italské vlády. Pirátská strana s neofašisty nespolupracuje. Tak mě zajímá, co je špatně na spolupráci s demokraticky zvolenou vládou? Tak i neofašistická strana může být zvolená demokraticky, to asi není nic divného, ale tady jde o ty hodnoty, které strana Fratelli d'Italia představuje, která se hlásí k fašistickému odkazu, možná nenutně slovně, že by to takhle formulovali, ale minimálně tou symbolikou, kterou používají. Takže mně přijde naprosto legitimní je označit za neofašisty a současně považuji za důležité říct, že s neofašisty se nespolupracuje. Není to nálepka označovat tu stranu za neofašistickou, když i nová premiérka Meloni jasně deklaruje ukotvení v Evropské unii a v NATO? A současně velmi jasně také ta politická strana vznikla z odkazu Mussoliniho fašistické strany. Ty kořeny skutečně sahají až tam. Přes stranu Movimento Sociale Italiano, která se rozpadla v roce 1995 a hnedka obratem byla založena nová strana Alianza Nacionale, dále potom přes Berlusconiho stranu se vlastně oddělila velmi radikální frakce této strany na tu dnešní podobu Fratelli d'Italia, která stále ve svém logu používá ten fašistický symbol plamene v barvách italské trikolory, které právě používalo Movimento Sociale Italiano. A plus i tou retorikou, kdy Giorgia Meloni, nová italská premiérka, ve své kampani vlastně používala ten Mussoliniho odkaz Bůh, vlast, rodina, když mluvila o tom, že ona je křesťanka, italka, matka. Takže já považuji skutečně tu stranu za neofašistickou. Paní poslankyně, na základě toho, co teď pan europoslanec zmínil, a i na základě třeba toho, že v mládí, když byla mladou dámou, tak italská premiérka zmínila, že Mussolini byl dobrý politik. Měla by česká vláda s takovouto vládou, respektive stranou, spolupracovat a koordinovat politiku? Samozřejmě, že měla. Protože jsme v Evropské unii a my všichni, tak jak tady teď společně hovoříme, tak od února letošního roku víme, že nikdy nebylo důležitější, aby Evropská unie a všechny její státy spolupracovaly. A teď samozřejmě my můžeme mít v rámci našich národních stran různé názory na to, jak by měly vládnout jiné strany. Ale prosím, ta vláda byla zvolena, vy jste to zmínil, byla zvolena legitimně. My na to můžeme mít tady každý z nás nějaký názor. Ale já vůbec netuším, kam tím pan kolega Kolaja chce mířit nebo směřovat tím, že řekne, že přestaneme spolupracovat s italskou vládou. Naopak, já se domnívám, že ta formulace pana premiéra byla správná. On se vyjádřil tak, že chce koordinovat politiky. On neřekl, že souhlasí se vším, co by eventuálně měli v programu nebo jaká byla jejich historie. Ale prosím, uvědome si, že Itálie je stále ohromnou zemí v rámci Evropské unie. Vláda byla nyní nově ustanovená. A pokud my řekneme, my s vámi spolupracovat nebudeme a dáme vám jakoukoliv nálepku, tak k čemu to povede? Povede to jenom k tomu, že si možná budou hledat jiné přátelé a jedná, ale to jim rozhodně nechci vkládat do úst ani je z toho podezírat. Ale především to povede k tomu, že celá Evropská unie, kdy stále jsme v situaci, kdy na některé věci musíme najít konsenzus, a stále je pro nás důležité, abychom drželi pohromadě, protože prozatím naším nepřítelem dnes není jakákoliv vláda v rámci Evropské unie. Si bohužel nemohu dnes říct v rámci Evropy, ale v rámci Evropské unie. Ale zatím je to stále diktátor Putin a tak, jak se ta situace vyvíjí, tak i diktátor Lukašenko. To znamená, já se domnívám, že nyní opravdu je správné, abychom ty politiky koordinovali. A ještě si dovolím poznámku, to jestli se v budoucnu ukáže, že některé z těch
zmiňovaných tendencí nebo starších vyjádření se projeví v rámci italské vlády, tak právě naopak, o to více s nimi budeme muset ty politiky koordinovat a pracovat s nimi, abychom došli k nějakému výsledku a abychom udrželi ty hodnoty, kvůli kterým Evropská unie vznikla a kvůli kterým ta spolupráce dosud funguje. To znamená, opravdu si myslím, že je to o dialogu a ty nálepky nejsou na místě a dokonce si myslím, že jsou nebezpečné.